A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Bára Basíková a Naďa Válová. Není náhoda, že jsme obě dámy pozvali společně, protože Bára Basíková kromě své pěvecké kariéry se tentokrát pouští do takový producentský a produkuje kolegyni zpěvačku Naďu Válovou, protože jste se poznali někde asi na muzikálech, viď? To zrovna ne, ale ne. Na nějakých koncertech. Na nějakých koncertech a rozhodla jsi se produkovat Naďu? Nerozhodla. Ne? To by mi bylo... Ty budeš takhle vstupná od začátku? Nebo já si tě srovnám kotěm? Máš to hodně na uších. Když nevíc? Se ptáš... Netáhne ti to hlavu? Když se ptáš, tak odpovídám. Ne, dobře to děláš. Já jsem původně to produkovat nechtěla. Já jsem jenom chtěla, aby Naďa měla desku, protože ještě žádnou neměla, i když už má spoustu pěveckých zkušeností. Pracovala s Petrem Habkou, Michalem Horáčkem. Oni všichni tak si brali jako na ty svoje ano, projekty. Ano, všichni vědí, že výborně zpívá, ano. Ale nikdo jí neudělal desku no. A ty jsi si řekla, že už to takhle dál nejde ano. A že Naďa bude mít desku. A Naďa na to řekla? Že moc ráda, že jsem šťastná, že se někdo takovej našel, jako je Barunka. Jo. No a já jsem tak dlouho chodila otravovat... Já byl u toho, když se také našla Bára. Kdysi. Jo? No. Myslíš tenkrát to, jo? No. No jo. Já byl těsně před tvýma úplnýma začátkama. Jo, to máš pravdu. Já no. Jsem to Naďa říkala, že jsme, no. Že jsme chodili k vám domů v noci no. A tam jsme... Si povídali. Chodili, no. A ještě předtím tam chodil Michal sám. No a potom se mnou už. A pak už s tebou, no. No, to byly my jsme byli takový vaše hnízdo. Dneska už to můžeme říct. Dneska už můžeme říct úplně všechno. No, no a jenom, abych teda to upřesnila na začátku, takže jsem tak dlouho chodila otravovat na tu gramofonovou, teda gramofonovou vydavatelskou firmu. Teď už zase gramofonovou. No vlastně už zase gramofonovou. Tak dlouho jsem tam otravovala, aby tu desku udělali, až teda mě řekli, že jo, a ať si to teda produkuju. Dobře, ale u vás je teda pozoruhodný a na druhou stranu, já sám to obdivuju, vy jste zpívala, že jo, tady řadu let, v muzikálu v Kudikam, ještě v nějakým... Lirikál Kudikam. Cože? Pan Horáček si na to potrpí, je to Lirikál Kudikam. Je to Lirikál Kudikam. Ano. Jo. Ono no to tak... má 2009 slov, proto je to Lirikál. Proto je to Lirikál Kudikam. To si můžeme vzít, že jo? No to je holky pro vás. Děkujeme. Děkujeme. Platit se to bude až při odpovědi. A... No. Naďa ti něco přinesla. Jo. Podrž teda zase. Tak si budeme vám... předávat, jo. No, vy mě až potom. Já vám teď, pane Krauzi, tady máte tričko moje. Ano, děkuju mockrát. A tady máte... A to je to CDčko. Naši. No tak děkuju mockrát. To je to, co se teda je, vydalo. Ano. No tak to je krásný. Naďa Válová, Černá. A Černá se jmenuje ta deska. Ano. A vy se taky jmenujete Černá. Nikoliv, Válová. No ale že Válová Černá. No. Jsem někde čet. Ne, jenom Válová. A... Já jsem totiž čet Naďa Válová Černá, říkal jsem si, tak ona si to pojmenovala po sobě asi. Ne, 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 to Černá ne, je černá název. Černá je název toho. No, ale vy jste tady zpívala to a pak jste se sebrala, odjela jste do Budějovic a tam jste pracovala zase v hospodě, že jo? Taky. Taky. Taky v Budějovicích hospodě a v Hrdějovicích hospodě a v Praze asi ve 30 hospodách. A... Opravdu? Hmm. Ale to zase jako trošku obdivuju. Já ne. Ty ne, to vím, že ty ne. Já jsem... Ty jsi měštka, ale... Dobře, ale já jsem jí právě říkala, když jsem tam do té hospody za ní přijela. No. Tam to prostě to byla ta čtyřka úplně jak... No to je domov mužů. Jak tam měli ještě to mejdlo v té no. Umělohmotné síčce no, na hajzlu. No, by si to... No, se to neválelo. A Naďa tam prostě chodila s tím... No. S tím platem. Ty a oni měli ty hemzy. No a ty dětkové jí plácali po zadku, že jo? A no. Ona říkala, já teď budu dělat s Bárou Basíkovou. A oni, s Basíkovou, to již. To nevěřili. Tak, to nevěřili. Tak určitě. Nevěřili. Ne. Ale vy jste to bylo přímo v Budějovicích, nebo
někde u Budějovic? No, kam za mnou Barunka přijela, to byly Hrdějovice, tam bydlíme. Aha, Hrdějovice. To je 4 kilometry od Budějovic. No, tak to jsou vlastně Budějovice. No, ale tak na druhou stranu je vidět, že máte jako kuráž, nebo že máte určitou konzistenci, že jste pevná, protože obsluhovat v hospodě není tak jednoduchý. Pro ženu teda. A kor v takovýhle, jak to popisuje, ona si přehání trošku. Nepřehání. Počkej, já se ptám jí. Barunka, jako ona to neříkejte, popisuje... Neříkejte Barunka, mám pocit, že jsme spadli do babičky, bo ženy nevíc. Já jsem ti říkala, že tady bude prdel. Tady je to no. V pohodě. Ona se hrozně bála, protože no je ještě jako skromná, strašně neskažená tím showbiznesem. Je no, strašně... no prostě přišel dobrý člověk, tak se bojí, no, ale o to víc potom Barunka přijela, to je opravdu jak do Ratibořic. No, vy jste se teda poznali takhle při tom. Kudy kam? Při společném vystupování a vy jste teda zpívala nějakou dobu a přitom jste teda dělala i v té hospodě? Ano. Jo? A pak jste zase odešla, jako jste rezignovala na to zpívání, nebo co? Ne, já zpívám celou tu dobu, zpívám vlastně od roku 2005, co jsem byla v Superstar. No a... To bychom taky měli říct, vy jste byla v Superstar a tam jste byla takový to vohlas, jste nepostoupila do finále, nebo co, že? Ano, o dvě SMSky. O dvě SMSky. Hmm. A to jste nemohla poslat? Já se na Superstar nedívám. Nemusela se dívat, stačilo poslat 2 SMS. Že ona má tlačítkový telefon. Já mám ten tlačítkáč, pořád ještě. Jo. Ale z toho ty SMSky ještě odešlo. Jako. No, ale v té době jsi neměla nic. Asi. No ale vy jste neprošla o 2 SMSky do toho. No a to je jedno, tam si vás všim pan Horáček, ne? Ano. A i pan Hapka, oni s váma jednali a domlouvali. A vlastně to, co je na té desce, to vám napsal pan Horáček texty, ne? Ano. To jsou jeho texty. Všechny. A já jsem si to pustil, tu písničku, to je krásná písnička. Ale vy vlastně... Já nevím, kterou. Ale... Černou. Jo. No, protože jsem si říkal, Naďa Válová černá, pustím si tu černou. Ale je to šanzon. Ano. A oni vás srovnávají s Olmerovou a Hegerovou a je pravda, že vy máte takovej styl, ale ono je to hrozně těžký, ten šanzon. A druhá věc, že šanzon má trošku nevýhodu, že těch lidí, co to poslouchají, nikdy není tolik, že jo? To má určitý nárok na toho posluchače. Není to takzvaný mainstream, je to prostě okrajový žánr. No. Je to pro fajnšmekry. No. A to seš, ne? To jsem, no. No já vím, ale tak je třeba se zaobírat teďko s Naďou. No tak já se snažím, aby... Protože má výborný management, to musím pochválit, že se jí ujal jeden úžasný muž, který se o ní stará jak prostě o... Je to pravda? Je. Je. To si myslíš, že jsem sem přišla kecat nebo co? Jako? Je to možný. To nemůžeš nikdy vyloučit. No ne, ale tak... Nechceš udělat desku? Já? No. No. Umíš zpívat vůbec? Ne. No, ale dělat jí s někým, kdo umí zpívat, je no, jako legrace. Já bych třeba to vyprodukovala. Se mnou udělej desku. No, no tak nejdřív se tě poslechnu, pak uvidíme. Jo? To ne, to už se párkrát stalo. A já se nadechnu a oni říkají, stačí. Včetně Čombeho, hele. Ten taky říkal, že budu zpívat, já jsem říkal, já prej ne. A on řekl, ale jo, a pak řekl, fakt ne. Čombe je Michal Pavlíček. Ano, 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 Pavlíček. Ale tak máte také dobrý management. Mm-hmm. No a teďko jste se rozhodla, že teda budete spíš zpívat, ale na to byste měla být asi spíš v Praze nebo blíž Praze. Já jsem čekala vlastně na takovýhle management moc let. Jo. A Pavel Filandr, ten můj manažer, tak opravdu dělá všechno pro to, abych já už do té hospody nemusela. A já poprvé v životě od června už jenom zpívám. A na druhou stranu, já když jsem si to poslech, tak vy to opravdu zpíváte krásně a k tomu textu, ten je taky krásný. Jo, i ty zprostý slova, to ti tam nevadí? Proč by mě měli vadit? To no, tam není to, jako prasárna. To je skvělý, že to takhle chápeš, protože... To vypadá, že jsi myslel, že jsem debilní nějaký. Ale tady bychom ji určitě zaspívat nemohli. Jsem tě překvapil tím, že jsem to pochopil vlastně. A v rádiu to hrát nemůžou, že jo? Můžou. Nemůžou. Fakt jsme dostali stopku. A tady u tebe hele, taky bychom to asi nemohli... V rádiu to nemůže, a co tam zpíval Zema? To je to absurdní. To byl kudikam takový jako. Taky lirika. Byl lirikál kundikam, ale to je... Thank you.
ta sprostota užití uměleckým, jako je to například tady, ano, přece žádná sprostota není. No a to je jedno, ty rádia se bojí, oni se furt bojí. Mm. Prosím vás, jaký vy jste typ té ženy na tom venkově? Vy jste taková ta hospodyně? No, jako třeba, co si zabije slepici, tak. Tak děti hlavně. Tak. No to taky, kromě zahrady mám dvě děti. Máte dvě děti? No, ale já jsem se teď ptal na drůbež. Já nevím, baronka. Jsem řekl slepice a jí se vybavili děti. To hospodářství, ta domácnost, to je děti, drůbež, skot, to je vlastně... Takhle, já z toho hospodářství mám jenom děti, ale... Na to jsem se právě paní Nadi ptal, jestli ona má i nějaký hospodářství. Mám. Máte, jo? No ano. Tak zasadila jsem kukuřici, nevyrostla mi. Nevyrostla mi. Cibule mi nevyrostla. Pohled... Tak neříkejte, co máte, ne? Co jste se pokoušel? Já bych jako hrozně ráda, ale já jsem špatný mečurin. Mně prostě nic neroste. Takže, ale skalka, tu jako takhle, mám. Jak jste to sázela, jenom tak slušně. No podobná hlíny, zahrádkářka no byla... Zakleknu děuru do hlíny, přikraju, zaleju. Nic. A co se vám daří? Skalka. Skalka? Ano, tam jsem si jako dala. Jako kameny skalní... držej. No. Kam jste dala, tam jsou. A když do něj strčíte, tak... A rozloučila jste se v té hospodě tam? Jo. Jo? Tak aby jako, chlapi tam nebyli jako smutní. Jako naschledanou a šla se mnou. Jste řekla jenom naschledanou? Jo. Ty byli tak naštvaný. Ty chlapi budou osiřelí. Mm. Jako. On to někdo zvládne za mě. Jo. Mm. No ne, a tak je to zvláštní, to zažije jenom někdo, kdo dělá to, co ví, že zná tu sbírku těch chlapíků, když je to menší místo, tak ona je pořád stejná, že jo? Ano. Řeči mají zhruba pořád stejný. Ano. Že jo? A je úplně jedno, jestli je obsluhujete v Praze, protože ty štangle jsou všude stejný. No. Praha, vesnice, je to opravdu jedno. A je to někdy takový protivný, jsou ne? Trošku, tak hospodsky jako. To bude skvělé, až se na to zítra budou dívat v televizi. Dobro, teďka se na to dívají vlastně. A teď my jim zamáváme ještě s Naďou. Teď už si tam nedojdu tamhle, pro lidi. Tamhle, Naďo, zamávejte jim, ahoj kuci, no. Co jim chceš vzkázat? Že je zdravím. Ne, ale tak oni určitě se teďko budou vytahovat, že jste se pustila tady do kariéry pěvecký a budou hrdí na to, že tolik let... Nebo tak dlouho byli s váma v jednom společenství. No. Ale je pravda, bejt tam díl asi by nebylo dobrý. Určitě ne. No a tak jsi spokojená teď, že jsi si vlastně rozšířila, kromě toho zpívání ještě, protože to má svou hodnotu, to, co děláš. Já to neberu zase tak vážně. Ne, ale že to má svůj význam. Já jsem ráda hlavně za to, že jsem mohla Nadě pomoct, že prostě jsem mohla využít svého ksichtu a jména, abych se jaksi přimluvila za... kolegyně a za kamarádku. No a my právě jsme se rozhodli tady na konci, že za to ti dovolíme, abys tady zpívala s Naďou. No tak to je skvělý, děkuju vám. Takže nám zaspíváte na závěr obě. Bára Basíková, Naďa Válová.